Ahoj, zdravím všetkých fanoušiků a sledovatelů Fido kanála. Slúbila jsem vám, že vám ukážem nějaké cviky, které cvičím po pôrode. Vždycky si nechávám poradit odborníkom, takže aj dnes tu mám svojho kamaráta Láďu, který je zároveň aj mojím trenérom. Čau. A ukážeme vám pár cvikov, s kterými sa môžete dať krásne dohromady. Prvý cvik nám zároveň slúži na to, aby sme sa krásne zahriali. Tak, držíme v rukou balony, máme dvě velikosti, já mám menší velikost, Andrejka má větší velikost. A protože by se mě za chvilku zeptala, proč má větší velikost, má to z toho důvodu, aby víc zapla prsní svaly. Takže balon chytneme před sebe, já to budu ukazovat z boku. Máme nohy širší nebo na šířku kyčly nebo malinko širší, ruce máme úplně rovné, hlava střímená, stažené břicho. Pojedeme dolů, že ťuknu balonem o zem, nahoru stáhnu a co nejvíc zatlačím rukama do toho balonu. Dolů a nahoře vydechnu. Dole nadechneme a nahoře vydechneme. Pořádně zatlačíme. Čím víc tlačíme dlaněma do toho balonu, tím víc nám zapínají prsní svaly. Ale v první řadě si musíme dát pozor na to, aby jak máme kolena, tak nikdy, aby nešli do ostrého úhlu. Vždycky musí být tupý úhel a koleno maximálně do poloviny chodidla. Což znamená, že malinko vystrčíme zadeček dozadu, od spodu ten zadeček stahuju a nahoře s výdechem tlačím bříško směrem vůči bedrům. Takže vydechnu, pořádně zatlačím to bříško a povolím. Jedeme nahoru, stahujeme zadeček, stáhneme pánevní dno a spodní část břicha. U tohohle cviku posilujeme ramena, biceps, triceps, široký zádový sval, všechny svaly, které máme hluboko uložené podél páteře a samozřejmě bederní část, ta, která vás nejvíc bolí, nebo mezilopatková přikojení. Je potřeba dbát na to, abychom vždycky stáhli co nejvíc to bříško a tím pádem posilujeme břicho i ten náš rozestup, co má Andrejka. Tak dáme ještě 4. Nahoře pořádně zatlačím. Ještě zkus zatlačit trošku víc, aby ti zatly víc ty prsní svaly. Zaber a pořádně vydechni. A tento cvik můžete dělat takových 10 až 12 opakování. Po takových 4 klidně 5 sériích. Pěkně se zahřejete a bude vám fajn. Tak já si myslím, že už to můžeš dělat poslední. Můžeš to odhodit. A půjdeme na další cvik. My jsme se takhle pěkně položili na záda, kdy Andrejka má takhle pěkně jakoby ruce na spodním břichu. A my teďka pojedeme šikmé břišní svaly s tím, že vlastně ramena a lopatky máme na zemi a dáme kolena do pravého úhlu. Ještě. A budeme si dávat pozor na to, abychom měli jakoby pánev kolmo k zemi. Tak rukou, kterou máme na zemi, si takhle chytneme na šikmý břišní sval, druhá ruka půjde směrem do stropu. Samozřejmě to jde dělat jenom takhle s rukou, ale my si k tomu trošku snížíme si to a dáme nahoru balonek a pojedeme nahoru zvedat, že vydechnu a nadechnu. Tady hlavně dáváme pozor na to, abychom měli pravý úhel v kolenách a vždycky, když jdete nahoru, si malinko tou rukou zatlačili do šikmého břišního svalu. Jakmile tohle to budete dělat, tak vám krásně vypne tady ten přímý břišní sval, tam, kde máte ten rozestup. Samozřejmě rozestupy máme buď nahoře, nebo dole pod pupíkem. Dají se napravit oba dva, ale hlavně to chce čas a pomalinku a plynule ten sval posilovat. Nahoře pořádně vydechnu, nadechnu, moc nehýbeme tou hlavou, tak jedeme nahoru a dolů. Zase můžeme opakovat klidně 5x, 6x, dát si chvilinku o ráz a dáme takové vlastně 3 až 4 série dohromady. Tak ty pak ještě 4. Je fakt důležité, abyste si drželi ten sval, abyste cítili, že se napíná. Viď? Tak dva, přesně tak. Je potřeba cítit, když tam vlastně jdete nahoru, že vlastně máte ten sval zatnutý a pevný. Poslední 2. Ještě 1. Tak my můžeme povolit. A vlastně tenhle ten cvik můžete dělat, nebo samozřejmě uděláme i na druhou stranu, takže se vlastně pomalinku překulíte. Ale když se budete zvedat, zase, pokud máme břišní rozestup, snažte se i teď po tom porodu nezvedat přímo, ale vždycky z boku. Máme tady další cvik a teď si ukážeme, jak posouvat pánevní dno a zadeček. Samozřejmě máme tady dva balony, jeden menší a jeden větší. Ten větší dám teďka Andrejce a to hlavně z toho důvodu, aby by měla vždycky pravý úhel v kolenou. Pokud máte ten menší a už máte ostrý úhel v kolenou, už vám špatně zabírají svaly pánevního dna a pánve a samozřejmě si přitom malinko likvidujeme kyčle a to nechceme. Takže máme takhle krásně nohy na tom balonu, chodidla dáme do flexe, což znamená, že přitáhneme špičky k tělu, ruce si dáme takhle pod pupík na spodní břicho a tlačíme těma chodidlama co nejvíc do toho balonu a u toho pomalinku zvedáme pánev nahoru, pomalinku,
a pomalinku vracím zpátky a vždycky nahoře pořádně vydechnu. S tím výdechem, když vydechuju, tlačím těma rukama do toho spodního břicha. A měli byste krásně ten sval takhle cítit až úplně ke stydké kosti. A když ještě u toho stáhnete pánevní dno, tak je to naprosto ideální cvik, jak se dostat do formy se zadečkem. Samozřejmě vám u toho zabírají i zadní část stehen tady a samozřejmě i přední část stehen. Pořádně vydechnu, nadechnu. Snažte se nahoře úplně vypnout ten přímý břišní sval. Je to krásně pomalé, plynulé. A samozřejmě si musíte dávat pozor na to, abyste nezvedali ramena. Jo, ty ramena, když zvedáte ze země, tak už potom vás bolí, potom krční páteř a malinko přitazujete hlavu dopředu a to samozřejmě nechceme. Tak pořádně nahoře vydechnu a jak když takhle Andrejce na ten sval chytnu, tak by se neměl nikam propadnout. Jo? Je potřeba, abyste vždycky cítili, že ten sval vám zabírá a vlastně ta ruka se nedostane až skoro dovnitř. Tak dáme poslední dva. Jdeme ještě jeden. Tak to ono, klidně povolíme. A když se doma nemá balon, může si ty nohy dát například na postel alebo na stoličku? Nebo klidně na postel, na stoličku, nebo klidně, když už nebo jste zvyklí jakoby cvičit pravidelně, klidně můžete mít i ty nohy jakoby ve vzduchu. Když oddělám balon a ty ve si podstatě máš ty nohy takhle nahoře, tak vám samozřejmě u tohohle i víc zabírá ten přímý břišní sval. Tak když si teďka sama chytneš tady na ten svůj rozestup, polož hlavu na zem a teď, když se chytneš, tak cítíš, že ti to zabírá. Jo, tady. Takže už je to spíš pro maminky, které už mají ten rozestup trošku stáhnutý do středu. Takže když chceme tenhle ten cvik dělat, tak klidně si dejte nohy od sebe, klidně si můžete dát malý balonek, overbal mezi kolena a vlastně můžete tenhle ten cvik dělat tak, že vlastně podsazujete pánev, tlačíte do spodního břicha a zároveň tlačíte ty kolena k sobě, kde nám zase zapne ten vnitřní sval stehna a zase posilujeme i na vnitřní strany. Jo, je to taková obdoba toho cviku na balonu. Samozřejmě na ten začátek doporučuji ten balon, je to pohodlnější. Tento cvik už je trošku složitější, ale když se to naučíte, pořádně nahoře stáhnout zadek, stáhnout panevní dno, výdech do spodního břicha a stáhnu kolena k sobě, tak to není nic proti ničemu a spíš naopak zapojíte víc svalových skupin a partií. Tak, u dalšího cviku budeme už posilovat víc svalových partií, než jenom šikmý břišní sval. Tady zapojíme šikmý břišní sval, triceps, zadní stranu ramene, zadek a stehno. Tak hodíme se do takové ležérní pózy jako na bazéně nebo někde jako u moře. Trošku kuketní kolínko jsme tam udělali. Ležíme na zemi a snažíme zvednout nahoru pánev. Takže Andrejka pomalu pojede nahoru a nahoře vždycky vydechnu. Zkus malinko narovnat tu hlavu. Tak, dívej se klidně dopředu. To je dost těžké jinak. Těžké to je, ale zapírá nám u toho šikmý břišní sval, triceps, takže žádná záclonka tady nebude, rameno, zadek, nahoře pořádně vydechnu a stačí fakt jenom ten zadek, tu pánev zvednout milimetr, půl centimetru nad zem, nahoře vydechnu, dole nadechnu a zase úplně na pohodu ty pohyby, neškubustím, jdu krásně plynule, jo, nahoře, klidně. A do té ruky se normálně zapřete. Tam se zapřete, přesně tak. Nahoře potřeba vydechnout a řídit se dolů. Klidně si ten zadeček můžete položit na zem a pokud jste už jakoby zdatnější, tak ten zadeček můžete nechat pořád ve vzduchu. Zkus to trošku nechat nahoře, takhle mám ruku a jenom se mi dotkni a pojď nahoru. Nepokládej to, vydrž, to je ono. Tak, teď se ho klidně polož, půjdeme poslední dva, ještě to tam ukaž. Jeden, druhý a povolíme. Zase, tento cvik můžeme dělat 8x, 10x, úplně stačí. Na jednu stranu, na druhou stranu, dáme si třeba po dvou sériích. Hlavně tak, ať je to na pohodu, nic vás u toho jako přehnaně nebolí. Pokud začnete, že vás, nebo cítíte, že vás bolí třeba koleno, nebo kotník, nebo něco, tak toho nechte, udělejte třeba jenom dvě opakování, ale samo ten šikmý břišní sval vám u toho zapíná a strašně to funguje na ten břišní rozestup, který se vám tímto cvikem pěkně zacelí. A ideálně je, když cvičíte, abyste poslali svého partnera, manžela, otecka, babičku, dědečka nebo kohokoľvek s tím malým prckom vonku na procházku. Tak, u dalšího cviku zapneme jak šikmý břišní sval, tak pořádně zadeček, tak stehno. Andrejka si dá tu ruku, co má na zemi, takhle pěkně na boční břicho. Tak, nohu máme pěkně rovnou, do flexe, nahoru jedeme výdech, dolů nádech. Nahoře vydechnu, dole nadechnu. Je to přesně tady na tenhle ten sval. Je to, jak tam mamči mají kolikrát takové ty báčky. Já tam mám taky hrbolček, kterého bych se ráda bavila.
myslí ty 2 mm. Nahoře vydechnout, dole nadechnout a zase, jak máte tu ruku na tom šikmém břišním svalu, tak musíte cítit, když jdete nahoru, že vlastně zatlačíte těma prstama a cítíte pěkně ten sval, jak vám zapíná. Zase si tam tu ruku nemusíte vrazit úplně celou, stačí jenom trošiček, malinko zatlačím a povolím. Snažíme se zase vypnout ten přímý břišní sval, dýcháme do šikmého břišního svalu, do spodního břicha. A my jsme si dali takhle ten overbal pod hrudník. Je to z toho důvodu, aby jsme krásně drželi páteř, aby si v podstatě, když ležíte na zemi bez toho overbalu, tak malinko u toho křivíme páteř, Andrejka u toho leží naprosto krásně. Takže klidně použijte overbal, záleží na tom, jako máte nafouknutý, buď může být víc nebo míň. Zase záleží na tom, jak máte velkou pánev. Nám stačí na dnes části nafouknutý, nahoře vydechnu, nadechnu, snažím se u toho stáhnout zadek, stáhnu stehno a zase čím máte chodidlo víc do flexe, tím víc vám ten sval zabírá. A ty šikmé svaly jsou strašně důležité pro to, aby se to brůško dalo zpět dohromady, aby se stáhlo. Přesně tak. A proto vždycky tam máte tu ruku a kontrolujete vlastně ten pohyb toho svalu. Tak zase tento cvik můžete dát 12x, 15x, není to nic jakoby těžkého. Můžete klidně doma u televize nebo mezi kojením, kdekoliv, kde na to máte čas a chvilinku. Zase dáte 12-15 na druhou stranu úplně na pohodu, v klidu. Cítíme? Super. Tak, teď tady máme poslední cvik a to je takový trošku relaxační na uvolnění břicha a páteře. S tím, že jsme se opřeli o zeď, máme nohy na šířku kyčlí, možná malinko trošku širší, pokrčená kolena, bedra opřená o podložku o zeď a vždycky vydechujeme do spodního břicha a tlačíme si malinko těma rukama pod ten pupík a malinko u toho vždycky podsadíme zadek. Samozřejmě tenhle ten cvik můžeme dělat i na zemi, ale my jsme ho udělali takhle ve stole, aby jsme udělali trošku změnu a nebyli jenom na té zemi. Dáváme si pozor na to, abychom ramena dávali co nejvíc do podložky, ale vždycky bedra musí být opřena o tu zeď. Takže jenom takhle klidně si můžete stát doma v kuchyni, než uvaříte omáčku, polívku, než uvaříte pro manžela. Takže jen tak se opřu o dveře, dýchám si do spodního břicha, tlačím a zároveň u toho posilujete přední stranu stehen, malinko zadeček, pánevní dno, ale hlavně pro to břicho uvolňujete, relaxujete, je to na pohodu. Děkuji, Láďo, velmi pěkně a drahé mamičky. Skutečně nezabudajte na seba, protože je důležité, abyste se stále páčili svému manželovi, partnerovi, mužovi. Takže raz týždenně si myslím, že pol hodinku si najde každá z vás. Ještě také moje osobné doporučenie. V těhotenství se všetky zavodníme a já sama, vůbec to nevadí kojeniu, každé ráno nalačno si dávám vodu s bio jablečným octem. Je to super vec, která vás čistí a zároveň odvodňuje. Takže krásné dny.